Dobrý den, děkuji, paní předsedkyně, za slovo. Dovolte mi, abych chtěl přejít k jinému tématu, že v případě povodní dávám přednost tomu, abychom se zabývali těmi otázkami nejdřív ve výborech. Tak bych chtěl ještě obrátit pozornost sněmovny k poslední zahraničně politické cestě premiéra Petra Nečase. Já bych chtěl navrhnout zrazení dvou bodů, pokud by to bylo možné, protože jsou to body na premiéra Petra Nečase, by to byly body příští týden v úterý ve 14 hodin. Opakuji, teda ten první bod, bych byl rád, kdyby pan premiér nám mohl podat zprávu o své cestě do Ruska. Ty důvody jsou zřejmé. Ta cesta byla svým rozsahem mimořádná. Byla to vlastně několikadenní cesta, na které premiér navštívil několik míst na severu, jihu, východě, západě Ruska a byl doprovázen poměrně početnou delegací. V této chvíli máme informace především z veřejných zdrojů, nicméně pro mě, já bych rád znal tu přesnější povahu toho, co je výsledkem této cesty a čeho se týkají přesněji ony dohody, které pan premiér podepsal. Zároveň ta cesta je významná také proto, že se děje v době, kdy se vlastně probíhá velký tender na dostavbu jaderné elektrárny Temelín. A samozřejmě to je také významná okolnost, která pravděpodobně souvisí s touto cestou, tím spíš, že ve vystoupení jednotlivých členů vlády v poslední době dochází k určitým diferencím. Mám na mysli vystoupení ministra financí Miroslava Kalouska k dostavbě Temelína a jiná vystoupení premiéra Petra Nečase. Takže já si myslím, že ta cesta je v tomto kontextu také mimořádně významná a stalo by za to, abychom podrobnější informace o jejich výsledcích od premiéra vyslechli. A pak bych rád, kdyby na tento bod navazoval druhý bod, který bych nazval kauza Torubarov, protože bych rád slyšel, co se tady vlastně v tom dnu, ono se to odehrálo, pokud vím, poměrně výrazně dříve, než jsme dostali informace z tisku, tuším někdy začátkem května, a my jsme dostali informace se zpožděním. Ale rád bych tedy věděl, co se vlastně na letišti odehrálo. Rád bych se něco dověděl o tom, jakou roli tedy sehrál ministr spravedlnosti pan Blažek a jakou roli sehrál ministr financí Miroslav Kalousek. Já jsem mnohokrát viděl v televizi pana ministra Kalouska, který pořád opakoval, že na sebe, že bere odpovědnost za všechno, co se na letišti událo kolem onoho jednoho letu Aeroflotu. Nicméně jednak nevím přesně, za co pan Miroslav Kalousek tedy na sebe tu odpovědnost bral, protože nikdo přesně neví, co se odehrálo. A druhá věc je, že já vlastně vůbec nestojím o to, aby pan Miroslav Kalousek na sebe přivíral odpovědnost za to, co se děje na letišti Václava Havla, protože vůbec nechápu, proč by on měl být odpovědný za to, jak startují letadla. A pokud teda došlo k tomu, že na sebe pan ministr nějakou odpovědnost za to, co se tam dělo, bral, tak by mě zajímalo, na základě čeho to učinil, jestli proto, že je hlavním akcionářem letiště Václava Havla. Ale podle stejné logiky by mohl zítra volat do jaderné elektrárny Temelín, říci, že na svou odpovědnost bere to, že se má zvýšit výkon jaderného reaktoru, a pokud se to stalo a byl takto vyslechnut, já nevím, jestli pozemním personálem nebo řízením letového provozu na letišti Praha, tak stejně může ho zítra poslechnout někdo v jaderné elektrárně Temelín a my se můžeme divit, co se bude dít. A pan ministr nám zase bude vysvětlovat, že bere na sebe odpovědnost, a to už možná bude pozdě. Mě dost dobře nechápe, jak je možné připustit, aby ministr takto bral rozhodování a právo do svých rukou v situacích a na místě, kde mu to vůbec nepřísluší. Navíc já bych rád se o tom tady ve sněmovně pobavil, protože to vlastně není vůbec poprvé. Kdo si napsal, že pan ministr Kalousek je člověk, kterému je moře malé pochotníky? A ono to vypadá, já vám připomenu, že podobně se choval ministr Kalousek v souvislosti s kauzou Vlasty Parkanové, kdy volal policejnímu prezidentovi a vyšetřovatelům a dalším. A i tady vypadalo, že pro něho zákony neplatí. Takže v případě Miroslava Kalouska to zřejmě není poprvé a já se obávám, že to nemusí být naposled.
kdy takto vystupuje v televizi, povídá něco o tom, že pouštíme do Ruska nevinného člověka, který si jede pro jistou smrt. Já jenom připomínám, že mám informace, které máte stejně, že ruská prokuratura nabídla české straně, aby se seznámila, možná taky osobně jsem pochopil, aby se seznámila se situací vězněného pana Torubarova v Rusku. Takže pokud se naše zastupitelské úřady k tomu odhodlají, nebo pokud budou toho schopni, protože v Rusku tuším také nemáme velvyslance, takže to také komplikuje situaci, tam se nám bohužel také nedaří na zastupitelském úřadě, tak se možná budeme mít skutečně možnost přesvědčit, možná i pan Kalousek by mohl tedy zajet do Ruska, protože ten den to vypadalo, že mu nic tak neleží na srdci jako osud pana Torubarova. Takže tohle byl poměrně zvláštní obrázek, který nám pan Kalousek nabídl v těch dnech, kdy se to odehrávalo. A já opakuji, já netoužím potom, aby pan Kalousek přivíral odpovědnost ani za letiště Praha, ani za Temelín, ani za chirurgii nemocnice Motol, ani další žádná pracoviště, protože si myslím, že v této zemi, pokud platí zákon, tak funkcionáři i představitelé vlády mohou dělat pouze to, co jim zákon dovoluje. A není možné, aby právo brali do svých rukou takovým způsobem, jak opakovaně činí pan Kalousek. Proto mi připadá, že je docela důležité, abychom se tou kauzou zabývali. Jednak celým tím zmatkem, který kolem této kauzy ve vládě vznikl, a měli bychom si možná ujasnit, jak je to s těmi azylovými procedurami a vydáváním těch, kteří u nás hledají azyl, protože dnes už víme, že v médiích na to konto padla celá řada nepřesností a nepravd, včetně té zjednodušeného tvrzení například, že Rakousko pana Torubarova odmítlo vydat a podobně. Takže jenom říkám, že tenhle chaos vlastně nebyl nikde sečten, podtržen, ani z toho nebyly vyvozeny žádné důsledky a žádné závěry. A mně připadá, že to takto nelze nechat. Kdybych měl ten bod nějak nazvat, mi napadá spíš název Udělejte něco s panem Miroslavem Kalouskem, ale to by zřejmě neprošlo, tak říkám, že chci slyšet zprávu od premiéra na téma kauza Torubarov.